Dobrý den, dámy a pánové, my vás vítáme tentokrát z Japonska, z Kanazavy. Jo, Kanazava. Jsme na jedný ze tří nejkrásnějších japonských zahrad, které můžete v Japonsku vůbec najít. Oni se nikdy nedokážou dohodnout, která je nejhezčí, tak to mají takhle jako vždycky, kdo je na bedně a kdo je pod bednou, to prej stačí. No ne, hlavně aby neujazili, tak mi říkají, která je to nejlepší. To je takový Japonsko. A my jsme si řekli, že bychom vám zprostředkovali takový bezprostřední zážitky tady z Japonska. Jsme tady 10 dní, já jsem tady byl mnohokrát, Michal poprvé. Poprvé. Takže můžete mít jak pohled s odstupem toho, co se změnilo za posledních 12 let, tak zážitky nováčka. Michale, jak na tebe působí Japonsko? Japonsko je jiná země, úplně ve všem. Úplně, no. Trošku mi to připomíná Ameriku, protože některý rysy to má, jako třeba 110 V v zásuvce, ale na druhou stranu teda ale spoustě věcí je to odlišný, takže... Jo, Japonsko si prošlo historicky takovýma různýma obdobíma fascinace někým, bylo tady období fascinace Čínou, teď zrovna tu Čínu úplně nemusí. Bylo tady období, já nevím, jestli říct fascinace Amerikou, ale ten vliv je tady velký, což je pochopitelný. No a pojďme to vzít asi jako postupně. My jsme sem letěli přes Soul s Koreanem, který v tuhle dobu zrovna vychází relativně dobře, ale relativně je strašně důležitý, protože my jsme tady v době sakur, což je prostě ta nejdražší sezóna, co vůbec může být. Takže se ani neptejte, kolik ty letenky stály. To si myslím, že veřejně vůbec nemůžeme říkat. A ta cesta samotná byla strašně v pohol, ne? Jo, bylo to v pohol. No, cesta samotná byla v pohol až do okamžiku, než jsme přistáli na Naritě. A protože Japonci strašně touží po tom, aby se turisté po covidu vrátili do Japonska. No. Ten marketing je neuvěřitelný. Mně chodí tak jednou týdně e-mail od japonského ministerstva turismu jako cestovce, že musíme vozit víc turistů do Japonska. A ta země na to absolutně není připravena. No. Takže jsme tam přistáli 22.30, tuším. Ano, něco takového. Abych to zkrátil, v hotelu jsme byli 3.15. A v noci. Protože jsme přiletěli na Naritu a když jsme vystoupili z letadla, tak jsme vystoupili do fronty. První hodinu jsme stáli frontu na to, aby jsme se dostali do fronty. Ano. Což bylo super, tam nám neustále kontrolovali covidové papíry. Respektive oni kontrolovali, že ty papíry máme, ale nikdo ty papíry samotný neskontroloval. Takže kdybyste měli jakýkoliv papír s modrou hlavičkou, tak byste se asi do Japonska dostali. No a bylo to důkladné, protože to zkontrolovalo minimálně 10 lidí. Minimálně. Normálně takový to japonský, čím víc lidí, tím víc Adidas, takže tam těch dobrovolníků bylo neuvěřitelně mnoho. A pak jsme se dostali na samotnou imigračku. Tam to bylo asi na hoďku a půl, možná na dvě hodiny spíš. Spíš dvě, no. Na dvě hodiny. Ono ještě, jak se to zkracovalo, ta fronta, tak oni postupně zavíjali přepážky, aby si to užili. A jo. Takže jsme někdy jako v jednu ráno, jsme se dostali na imigračku. Podotýkám, že všechno jsme měli vyplněný dopředu, na všechno jsme měli QR kódy. Přesto prostě dvě hodiny čekání, jako žádná míra. No, měli jsme QR kódy na Fast Track. Ano, to byl Fast Track. No a pak už jenom půl hodina na celníky. A když jsme se dostali ven, tak se ukázalo, že jsme na terminálu 3, kam přistáli nějakým nedopatřením. A na terminál 2, nebo kamkoliv jinam do města, se ve dvě ráno dá dostat jediným způsobem, a to je taxíkem. Nejsou tam chodníky, nejezdí už MHD, nejezdí busík mezi terminálama. Takže všichni ty lidi, co vystoupili z těch tří letadel, co tam přiletěli, stáli frontu na taxík, přátelé. Tak ona na první pohled vypadala, že je krátká, ale pak se ukázalo, že vymetá všechny zákoutí, které na tom letišti byly. Takže byla asi kilometrová. No a nejlepší na tom bylo, to bylo takový hezký první setkání s Japonskem. Ta fronta byla udělaná ve tvaru osmičky, takže když jste přišli jako zpátky na to místo, kde se nastupuje, tak jste zjistili, že jste v půlce. A šli jste to druhý bříško, což bylo úplně jako neuvěřitelný. No a pak jsme jeli asi 4 minuty taxíkem. Jo, do hotelu, který jsme měli na terminálu 2, aby jsme nikam nemuseli. To bylo vymyšlený dobře, jenom jsme to nevynásobili dvěma. No tak to byl jako první zážitek. Pojďme něco pozitivního.
Pak jsme hnedka ráno přeletěli do Hirošimy. Mm-hmm. Musím říct, že teda pohled na Fuji z poloprázdního letadla, kdy letuška začala vtipkovat, jestli náhodou nechceme otevřít ty dveře, aby jsme ještě lepší. To bylo nečekaný, jako japonská letuška, co vtipkuje, to není úplně obvyklý, no. Tak na ten pohled stál za to teda, jo. Mimochodem, na domestic letu vnitrostátním jsme letěli Dreamlinerem, jo. Který byl prakticky prázdný. No tak, když jsme se přesunuli všichni Češi na tu levou stranu, tak se zjistilo, že to letadlo se naklonilo a nebylo to, aby jsme měli lepší záběry, takže ano. No, to je taky takový jako typický japonský. Nicméně, pojďme do nějakého pozitivního koutku. Co se ti tady líbí? No, je to klaněcí země. To je pravda. Jako opravdu tu službu mají v krvi. Mm. To znamená, cokoliv prostě, co si vymyslíte, tak oni se snaží, to jako neznamená, že toho dosáhnou, ale opravdu je na nich vidět, že prostě jsou na ty turisty přichystaný. Na druhou stranu dost často neumí anglicky, ale i přesto se snaží, jako super. Hele, a tohle začíná třeba ve vlaku, kde když průchodčí prochází vagónem, tak na začátku a na konci vagónu se ukloní cestujícím. Když jsme přijeli do Jošina, tam to bylo obzvláště zajímavý. Tam bylo asi tak minimálně 8 nádražáků, který vytvořili špalír a stáli a děkovali procházejícím zákazníkům, že dorazili do Jošina. A včera, když jsme vystupovali z autobusu, tak ten řidič něco furt říkal do mikrofonu, teda japonsky, takže jsme tomu nerozuměli, ale když jsme vystupovali, tak všechny zdravil. To znamená, podle toho, kolik já pozdravil, se dalo spočítat, že nás bylo v autobuse hodně. Jo, to byl úplně narvaný autobus. Jo, takže jako zdravení, to je něco, co tady patří k tomu děkování, neustálý kontrolování, že je všechno v pořádku a že jste spokojený a že jste dostali to, co chcete. A když tady přijdete do Starbucka, tak dokážete objednat podle obrázku, protože anglicky úplně neumějí. A pak jdete na ten výdej a tam jim musíte ukázat tu účtenku. Oni zkontrolujou, že dělají to kafe, co mají dělat. To je důležitý. Pak ho udělají, pak znova zkontrolujou účtenku, že to dávají tomu správnému člověku. A u toho celou dobu něco mumlají japonsky, aby vám poděkovali a vysvětlili, co všechno dělají. A když se náhodou dá zaplatit kartou, tak ještě dají ty dvě účtenky vedle sebe a ukážou tohle a tohle se shoduje. Jo. A pak je slepě izolepou nejlépe. No. To je hezký. Je to normální civilizovaná země, to se mi tady taky líbí, prostě veškerá infrastruktura, všechno tady má nějaký systém. Ano, málo kdy pochopitelný pro Evropana, ale systém v tom je, to můžu potvrdit. No třeba systém nastupování na nástupišti je úplně úžasný. U vlaku vám tam svítí ještě kolečko, čtvereček, trojúhelníček a čísilko a vy se postavíte do té správné fronty a tam stojíte a můžete si být jistý, že ten vlak přijede opravdu téměř na sekundu. Jo. Je to docela zajímavý. Když já jsem začal jezdit do Japonska, tak tady vůbec neexistovaly nápisy ani v angličtině, ale ani jako v pro nás čitelných písmenkách. Tak teďko od té olympiády v té dopravě je to trošku lepší. Jo. Tam minimálně na těch hlavních tratích už teda jako nějaký nápisy pod těma japonskýma anglicky jsou. No a když neumí anglicky, což se občas stává, tak mají aspoň tu slideshow, to znamená, mají to většinou vytištěné na nějaký papír, takže když jsme šli třeba do lázní, tak jsme viděli asi 10-stránkovou slideshow, kde nám vysvětlili, co nemáme dělat. Teda, jo. Nemluvili, ale my jsme si to četli. Jo. To bylo docela fajn. No a když přijdete na to nádraží, tak si najdete vlak. Nejspolehlivější je opravdu to hledat podle času odjezdu. Zjistíte nástupiště. A na nástupišti se píše, kolik vagónků bude mít ten vlak, od jakého místa bude stát, na jakém symbolu máte stát. A pokud stojíte špatně, protože jsou tam nakreslené čáry, tak vás někdo opraví, že si máte stoupnout na tu čáru. A je neuvěřitelný, jak efektivně dokážou vystoupit a nastoupit. V tomhle tom ten systém funguje jako neuvěřitelně dobře. Shinkansen, já jsem se vždycky představoval, že to jezdí občas a ono to jezdí každých 8 minut. Hele, a kolik jsme říkali, že jich mají? 3000? 5000 oprav. 5000 oprav, 3000 kilometrů tratí. Přesně tak. Přátelé, Shinkansen je neuvěřitelný. A mimochodem s těma vlakama je to trošku komplikovaný, protože kromě Japan Railways, JR,
je tady spousta lokálních dopravců. Hmm. Takže když si koupíte JR Pass, což je taková permanentka pro turisty, tak si musíte dávat pozor, abyste nastupovali do těch správných. Hmm. Nebo můžete používat karty, které jsou tady novinka. To ještě před olympiádou moc nefučelo. Minimálně ne pro cizince, teď je to úplně v pohodě. I Koku nebo celá řada dalších. A je to vlastně taková jako platební karta, do které si nabijete nějaký peníze. A můžete si za to kupovat nejen jízdenky, ale třeba i jídlo a služby na těch nádražích. A platit s tím různé záležitosti. A to se hodně rozmohlo. To musím říct, že to je jako velmi příjemná změna. Jinak obecně, prosím vás, počítejte s tím, že všude jsou fronty. Speciálně pokud jste tady v době nějakých svátků a v Japonsku jsou furt nějaký svátky, jako buď šintoistický, nebo buddhistický, nebo národní, nebo něco jiného. Třeba Velikonoce tady moc neprožívají, těch křesťanů je tady relativně málo. Ale jako počítejte s tím, že stát někde jako hodinu frontu na cokoliv, jako vůbec není problém. Na druhou stranu horší, než na letiště nebylo. Ne, toto zase ne. Toto zase v tomhle tom to bylo v pohodě. Hele, co říkáš na místní jídlo? No to je velký překvapení, protože tady se fakt snad nedá udělat chyba. Zatím cokoliv, co jsme měli, a možná je to i trošku tím, že trošku vybíháte s Ondrou, s druhým průvodcem, tak vlastně všechno je dobrý. Ale chyba se samozřejmě udělat dá. Akorát občas teda to vypadá jinak, než ta chuť, kterou člověk čeká. Jo. Není to úplně vysivik, jo? Jako, jo, zejména ovoce, zelenina, oni rádi nakládají a přebarvujou. Jo. Takže to, že to vypadá jako mrkev, neznamená, že to chutná jako mrkev. A dokonce to ani neznamená, že to nutně mrkev je. Ale japonská kuchyně je neuvěřitelně pestrá. Vyzkoušeli jsme toho tady už za těch 10 dní poměrně hodně. Počínaje nějakýma rámenama, přes okonomy, přes řízek. Dneska jsem měl řízek katsu, vynikající. Přes čajišky hovězí. Skvělý hovězí, přátelé. Nikdy bych nevěřil, že se dá přežrat wagyu hovězím. Bohužel jsme zašli do All You Can Eat baru, v kterých se hodně často objednává pomocí tabletů. A když si to přepnete do angličtiny, tak se přepne do angličtiny všechno, kromě objednávacích tlačítek, ty zůstanou v japonštině. A jak jsme se jako rozjeli, tak jsme měli pocit, že nám to tak jako nosej, jak jsme si to objednali. A když už jsme byli najedený a přestali jsme objednávat, tak oni nosili dál a dál. Takže jsme se ukázalo, že ty objednávky měly trošku zpoždění, takže my jsme je tam sice dali, ale před půl hodinou. No. Neuvěřitelně jsme se přejedli. Byli jsme několikrát na sushi výborný, obdoba našeho Janým sushi. A... Tady je potřeba říct, že došlo k velký změně po covidu. A dřív tady hodně jeli takový ty klasický running sushi, kde si jako berete ty věci. Teď už většina running sushi funguje tak, že si objednáváte a že vám to jezdí. A z hygienických důvodů spousta věcí se tady změnila a pozor, pokud byste se měli teď někdy, je obrovský problém v tom, že spousta informací neplatí. Což znamená, někde dostanete informaci a v zápětí se ukáže, že to není pravda, protože v rámci covidu se to změnilo, zrušilo, předělalo a podobně. A paradoxní na tom je, že oni často aktualizují tu japonskou verzi té informace, ale tu anglickou, že to nikdo neumí přeložit, tak tu nechají v tom původním. Takže vám i v informačním kiosku dají mapu v angličtině, na který je napsaný jako čas, od kdy do kdy je otevřeno, a on neplatí, což je napsáno vedle na té japonské mapě v japonštině. Mimochodem, vlastně všechny epidemiologické opatření jsou zrušeny, nicméně Japonci z 90% chodí ve rouškách. Jo, i venku, na kole, v lese, všude, na kole, to bylo taky moc hezký. Takže to jako, oni Japonky mají dost ošklivý zuby, tak tam to chápu, ale proč to dělají Japonci, to nevím, ale je to tak, Ještě co je tady fascinující pro mě, teda, co jsem tady poprvé, tak je to spojení toho města s přírodou, protože byli jsme v velkých městech, byli jsme v Osace, byli jsme v Kjótu, Hiroshima je spíš menší město, tak to prohnutí té přírody a toho velkého města, toho opravdu rušního velkého města, předspaného, tak je to neuvěřitelné. Hele, a co mě příjemně potěšilo po těch pár letech, co jsme tady kvůli covidu nebyli,
je to, že tady úplně bez problémů pro turisty začaly fungovat e-simky. Mm-hmm. Takže pokud potřebujete být online, a vřele to doporučuju, protože bez toho se tady dost špatně orientuje, tak si pořiďte dopředu třeba přes iRalo nebo přes jinou apku e-simku, protože řešit tady fyzickou předplacenou simku je zase porod tak na hodinu. Jo? Jo, jo. Stejně tak a ty jízdenky na vlaky je lepší si pořídit dopředu, a protože jinak tady budete stát prostě hoďku dvě na nádraží frontu a je to zbytečný. Milují fronty. Ano, Japonec, když vidí frontu, tak má radost, protože to znamená, že si vybral něco, co je populární. A čím víc lidí stojí ve frontě, tím větší má jistotu, že si dobře vybral. A Japonci se strašně neradi rozhodujou. Takže tohle je pro ně jako velmi pozitivní, když je fronta. To je mimochodem vidět, když fotíme, tak většinou se z námi vytvoří fronta. Jo, jo, jo. To samý, že? Jo, jo, jo. Ne, musím říct, že zejména u mladých lidí se trošičku zlepšila ochota komunikovat nejaponsky. Jo, starší Japonci a střední generace, ne, že by neuměli anglicky, já věřím tomu, že většina z nich aspoň trošku anglicky umí, ale odmítají. Bojí se, že udělají chybu nebo něco podobného. A mladší lidi a děti, tam cítím konečně nějakou změnu k lepšímu. Je to super. Samozřejmě japonská angličtina má spoustu specifik, že jo, protože oni, jak mají ten slabikový jazyk, tak neuvěřitelně komolej tu angličtinu. Takže se naučíte, že chcete hoto, protože to je hot v angličtině a podobně, tak to je takový jako veselý. Ale musím říct, že se to trošku zlepšuje. Pořád je to země, kam když přijedete úplně poprvé, tak si myslím, že budete neustále narážet na překvapení, problémy a podobné věci. Ale je to výrazně jednodušší, než to bývalo třeba před 5-10 lety. Opravdu těch informací, které jsou v angličtině, je víc. Zlepšilo se placení evropskýma kartama. Na výběry z bankomatu pořád platí, že jediný spolehlivý místo je 7-Eleven. Ku podivu v Lawson ne, ale v 7-Eleven ano. Ale placení kartama se výrazně zlepšilo. Musí to být spíš fyzická karta, protože to je pravda. Apple Pay, to jsem snad zaplatil v jednotkách případů. No a dneska třeba ve Starbucku nebyl nic jiné než hotovost. Jo, jo, jo. Jo. To. Obecně Japonsko je docela hotovostní ekonomika pořád. Japonci mají hotovost rádi. Takže počítejte s tím, že ve všech automatech a podobně se dá buď platit právě tou kartou Ikoku, a nebo hotovostí. Platit jako zahraniční platební kartou, to není úplně easy záležitost. Co dál tě tady zaujalo? Země automatů. Země automatů, přátelé, všude jsou automaty na studený nápoje, na teplý nápoje, na zmrzlinky. Jo. To nám udělalo velkou radost, teda až do okamžiku, než jsme zjistili, že Häagen-Dazs je značka, kterou založil Polák v New Yorku. To bylo trošku zklamání. Přátelé, nečtěte na Wikipedii hesla, který nechcete vědět. Jo. To musím říct, že s tím se ještě pořád jako srovnávám. Automaty na různé svačinky a podobné věci, to je tady úplně všude, včetně vesnic. Jo. To je pravda. Ano, země automatů. Zajímavý, že hodně lidí chodí v tradičním oblečení. Na druhou stranu dost často jsou to Evropani, kteří si to tradiční oblečení vypůjčují a procházejí se v něm tady po městech, aby se připadali víc japonsky. Jo, půjčoven kimon a tradičních obleků je hodně. A je pravda, že tady nejčastěji v kimonu potkáte Korejku, Indku anebo Francouzku. Je tady letos hodně Američanů. Jo. Ty si kimona nepůjčujou, asi nemají jejich velikosti, bych to tak jako typnul. Naopak tady skoro vůbec nejsou Číňani. Aspoň zatím, takže... Tajvanci, když už. Tajvanců je hodně, ano. Tajvanců jsme potkali taky poměrně hodně. Takže já bych řekl, že ve srovnání s tím, co jsem zvyklý tady potkávat v sezóně sakur, tak je tady těch turistů míň. Třeba tady, jak jsme v Kanazavě, tak tady je to fakt super. V Kyotu na těch nejznámějších místech to je tlačenice, ale pořád ne taková, na jakou jsme byli zvyklí. No když už jsem mluvil o těch sakurách, což je mimochodem teda hlavní cíl toho našeho výletu, tak mám pocit, že mají hodně rádi tady ty tradiční svátky. No, opravdu si to užívají.
Japonci. Hele, Japonci, to je národ, který je jednak strašlivě pověrčivý, takže neustále musí někde něco obětovat bohům, něco dělat správně, tak jak se to má dělat, aby měli štěstí a podobně. A druhak, přestože ta mladší generace v zásadě jako revoltuje proti tomu šílenému životnímu stylu, který tady je, tak ve výsledku si strašně rádi v neděli vyjdou v tradičním obleku, sednou si pod sakuru a tam si dělají romantiku. Jo? Takže ono je to jako rebelie odsaď pocaď a docela si to užívají. No. No vlastně mě trošku překvapuje, že tady není až tak moc lidí, co jsem si myslel, že tady bude. Já jsem měl Japonsko vždycky zažitý z těch filmů, kde prostě tam neuvěřitelná tlačenice. Šibuju. Nadspávači do vlaku, tak nadspávače jsme zatím ještě nepotkali, když dneska už k tomu bylo blízko. Ale že vlastně to není tak hrozný, jak to občas je prezentovaný. Já si myslím, že je to tím, že ono to všechno jako proudí. Ono těch lidí jako není málo, ale všichni jdou po té správné straně, všichni stojí tu správnou frontu, všichni jsou zorganizovaní, takže oni jako mnohem rychleji protečou. Jo? Když my jsme třeba dva dny bydleli v hotelu, který je součástí nádraží v Kyotu, což je neuvěřitelně strategická lokace, že máte kamkoliv metrem nebo vlakem kousek. A když jako vidíš, sleduješ to množství lidí, co tam protejká, tak je neuvěřitelný. Jo, a samozřejmě má to jako japonský specifika, takže nádraží funguje 24/7 a všechny hospody na nádraží zavřou v 8 večer. Ano. To je taková jako japonská specialitka. Mekáč měl do 11, teda. Ale ten jsme naštěstí vynechali. 7-11 taky do 11. 7-11 taky, no. Ale je to takový jako zvláštní, no. OK, napadá tě ještě něco, co by si chtěl vyzvednout z pocitů, co tě tady třeba šokovalo? Jaký to bylo poprvé vyrazit do onsenu? Co jsou japonský veřejný lázně. Zajímavá zkušenost. No. Rozhodně. A tam jsem měl zase úplně stejný pocit, jako jsem říkal s těma tradičníma svátkama. Já myslím, že Japonci si to prostě užívají. Jo. No, že tam chodí, je na nich vidět, že tam chodí relaxovat, odpočívat, že tam vejdete, posadíte se úplně nahý na stoličku, tam se pěkně umejete a pak teprve umytý jdete do těch teplejch lázní. A vládla tam taková pohoda. Jo, a on opravdu, on to bere od hlavy až po paty a oholí se u toho a vyčistí si zuby. Celý se jako namydlí, pak se celý spláchne. Jo, je to taková jako hodně tradiční záležitost. A my jsme třeba v hotelu tady potkali nějakou svatbu, což bylo zajímavé, protože všichni byli v těch tradičních oblecích. A uprostřed té svatební hostiny se všichni sebrali a šli do onsenu. Takže najednou prostě se 100 lidí sebralo a šli do lázní. No, protože lázně zavírali. No a po lázních se vrátili zpátky a zase dál pochvačovali ve chlastačce tak, jak jim to vyhovovalo. A co mě šokovalo, úplně nevím, spíš pozitivně, třeba ještě mě překvapilo, jak jsou lidi ochotní se fotit, protože jak se víc pohybujeme po městech, tak tady fotíme výrazně víc lidí a oni navíc lidi oblečený v kimonu jsou celkem fotogenický, tak vlastně téměř nikdo s tím neměl problém. Jasně, problém jsou tradiční gejši, no, ty z principu svého zaměstnání opravdu moc nestojí o to, abyste fotili speciálně třeba v situaci, kdy jdou po veřejnosti s klientem. No, tak ta jedna gejša, kterou jsme vyfotili hodně pěkně, tak nejdřív spolupracovala, ale je pravda, že klient poodešel. Ano. ale jo, jak jsem říkal, ta ochota Japonců interagovat s gaijinama je výrazně větší, než co bývala. A v tomhle tom se Japonsko za mě zlepšilo. Jo, co mě ve srovnání s tím rokem 2019, kdy jsem tady vlastně byl naposled, překvapilo a šokovalo, je to, kolik věcí se rozbilo. Věcí, které fungovaly, které na sebe navazovaly, které zvládaly, bylo strašně moc. A je vidět, že jak byl ten covid, tak se to úplně rozbilo. Takže se vám může stát, že v pětihvězdičkovém hotelu vám na recepci řeknou, že neumějí pro vás objednat taxíka. A přitom ty taxíky tam odjížděly jak na běžícím pásu. Jo, bylo to takový jako zvláštní.
Takže jako můžete narazit na situace, které zatím jako nefungujou a jsem zvědavý, kdy se jim tohleto podaří opravit. Oni mají jako vládní cíl sem dostat dvakrát víc turistů, než co bylo před covidem, na což ta země jako absolutně není připravená za mě. Jako organizačně si vůbec neumím představit, jak tohle chtějí zvládnout. Tak to mě trošku děsí. Na druhou stranu... A za B ještě stále jedou v těch covidových opatřeních, když jsou zrušený, jo. Takže je otázka. To je možná další věc, jak jsem říkal, že to je země systému, tak ale na druhou stranu se systémem prosím vás nebojujte. Ne. Takže... Nesnažte se pochopit věci, které jako vám nedávají smysl a hlavně se je nesnažte měnit, protože na to ten systém opravdu není vůbec zavedený. To znamená, jestli jsem chtěl přilákat dvakrát tolik turistů, tak budou muset s tou změnou systému asi trošku pohnout. Jsem na to zvědavý. Já mám pocit, že Japonci nevnímají tu souvislost těchto dvou věcí, že oni to začnou řešit až v okamžiku, kdy to bude ten problém. No, jakože by to řešili dopředu, tím si nejsem úplně jistý. Ale já jim držím palce, protože Japonsko je strašně fajn země. A zcestoval jsem toho už jako opravdu hodně. A musím říct, že neznám zemi na této planetě, která by byla víc svá a specifická, jako je Japonsko. Je to ostrovní země, která má strašně zajímavou historii a je to na tom národu znát. A pořád je na nich jako cítit, že oni věří tomu, že tak, jak je to japonsky, tak je to správně. A nemají potřebu kopírovat vzory ze zahraničí, protože oni vědí, jak je to nejlíp. No. OK, s tím si myslím, že můžeme asi skončit, ne? No. Hele, a pokud vás cokoliv k Japonsku zajímá, tak já budu dělat i live stream, takže se buď můžete vyptat v live streamu, nebo můžete napsat do komentářů pod tohle video a my strašně rádi odpovíme. No. Otestovali jsme tady hromadu techniky, takže se můžete těšit na další testy a my se těšíme příště zase na shledanou. Mějte se. Ahoj. Čau.